Ahoj, tady Martin z nejrychlejší Tesla.cz, vítejte u nového videa a vítejte u slibovaného videa o tom, na co si dát pozor při převzetí nový Tesla Model 3. A mám pro vás velký bonus, protože tady na tom autě jsme našli nějaký šrámy z přepravy a proto vám taky povím, jak funguje systém reklamace, co dělat, co nedělat a tak dále. Zároveň zase Tesla to nějak překopala a nově vám posílá COC listy poštou, nebo si je můžete vyzvednout v Česlicích, ale auto je třeba v Lisí a tak dále. Je to takový celkem velký dobrodružství opět a všechno se dozvíte v tomhletom videu, kde se to pokusím nějak smysluplně shrnout. Tak jdeme na to. Než začneme ale se samotným videem, chci vás poprosit dát odběr tohoto kanálu. Ten jeden klik na tlačítko odebírat vás vůbec nic nestojí, všechen obsah ode mě dostáváte naprosto zdarma a jediný, jak můžete podpořit moji tvorbu, je právě ten jeden klik, který je úplně zdarma na tlačítko odebírat. A teď se podíváme na Teslu Model 3 Highland, který se přebírá v Lysí nad Labem a řekneme si ty základní věci, na co si dát pozor. Ano, dost se to bude překrývat s tím modelem Y, kterým jsem točil, ale slíbil jsem vám, že vám natočím i právě speciální video o trojce. Tak jdeme na to. Model 3 má takový specifikum, protože kromě toho, že ho nakládají kamionáci a vykládají kamionáci, tak ještě to je okořeněný tím, že Model 3 je přesouvaný z Číny pomocí lodě. To znamená, že z fabriky to jde do přístavu, z přístavu to jde na loď, pak to x dní pluje, pak to přistane v přístavu, naloží se to na kamiony a odveze se to do Prahy, do Česlic nebo rovnou do Lysí. Proto je velice důležitý zkontrolovat co nejvíc podrobně celé to auto. Myslím hlavně to mechanické poškození, protože na rozdíl od modelu Y, kde hrozí převážně jako v tom čumáku a zadku a těch dveří řidiče, tak u modelu 3 to hrozí úplně všude. Pojďme začít pěkně od čumáku a tady to auto má bebí. Je přímo tady na čumáku a je to vysloveně odřený. Jak se taková věc řeší, to si řekneme na konci videa. Teď jenom si shrneme to, že potřebujete fakt pečlivě zkontrolovat celé auto. Všechny venkovní díly opravdu důkladně prozkoumat a nezapomínejte i na spodní hrany, protože jestli jste jeli někde na trajektu více podlaždím, tak víte, že tam je spoustu různých takových těch nástrah, které jsou různě označený tou žluto-černou páskou a tak dále, nebo jako natřením. A velice často se může stát, že prostě ten člověk, který to tam parkoval, tak se mu to ne vždycky úplně dokonale povedlo, různě to někde otřel, takže nebojte se u modelu 3 si fakt kleknout na 4 a koukat hodně. Tady takhle ze spoda a samozřejmě celý ty prahy z boku. Opravdu, jestli tam někdo někde nevzal nějaký obrubník, patník nebo prostě něco takového. Samozřejmostí je zkontrolovat slícování. U těch čínských verzí to vesměs bývá vždycky naprosto v pohodě, ale minimálně na to se vyplatí hodit nějaký to oko. To znamená, zkontrolujte veškerý tady ty spáry, co se týče toho předního čumáku, hlavně co se týče houpny, to znamená tady ty spáry, aby byly stejný, tady, aby nám to nějakým způsobem nevybučovalo, tady to, jestli nám takhle hezky navazuje a tak dále, jestli prostě všechno tam drží. Samozřejmě se nebojte opět vohnout, jestli prostě tady něco není volného nebo takhle. Zkontrolujte ty hrany, jestli to je dobře nalakovaný, to znamená strčte tamhle prst a neměly by tam být žádný kapičky nebo něco v tomhle smyslu. Samozřejmě slícování těch světel a tak dále. Nikdy to nebude úplně jako v topově, ale jako musí to být v nějaký, řekněme, toleranci a la Tesla. Tak, posuneme se dál. Důkladně zkontrolovat čelní sklo. Protože prostě jak to vezou na těch kamionech, lítají kamínky a tak dále. Bohužel Tesla na to nedává žádný ty povlaky nebo takhle a může se stát prostě, že tam něco přistálo, bude to někde naštíplý a tak dále. Takže zkontrolovat přední, zadní,
a samozřejmě i střechu, ale ta bývá vesměs jakoby v pohodě. Zkontrolujte si taky tady ty podběhy zase, jestli tam nejsou nějaký kapičky, jestli to není někde odřený a tak dále. Zástěrky, to už je taková víceméně klasika. Myslím si, že u verze Performance bude opět jiný rozměr vzadu i vepředu, takže si zkontrolujte, jestli máte na svých nápravách ty rozměry, které tam mají být. Myslím si, že se to může stát jak v Berlíně, tak právě v Číně. Budeme pokračovat dál. Tady samozřejmě tady to zkontrolovat, jestli nám to nějakým způsobem lícuje, jestli to je vesměs jakoby v pohodě, jestli ta spára je souměrná od zhora až dolů. A teď jeden člověk, který přebíral Teslu, tak měl problém se zrcátkama, ale ne, že by se takhle nesklápěli, ale měl problém s tím nakláněním toho zrcátka vevnitř, že se prostě jako zaseklo a nejelo úplně jako tak daleko, jak by mělo. Takže tohle mě nikde nenapadlo zkontrolovat, ale tady to je nová zajímavá informace a od teďka to budu taky kontrolovat. Prostě vyzkoušejte si ty mezní polohy, jestli to furt funguje. Dveře, tam je to hodně podobný jako u modelu Y, obzvlášť strana řidiče. Musí to být hezký, neošoupaný, neobouchaný a tak dále. Jo, a tady se budu opakovat, tak prostě ty prahy zkontrolovat, jestli náhodou prostě nějaký obrubníček nebo něco takového ten technik prostě nevzal. Postupujeme dál, máme tady střešní okno nebo sklo, tak hlavně zkontrolovat, aby to bylo vesměs jakoby na sebe navazovalo. Tady máme, řekněme, trošičku jako zoubeček, ale myslím si, že to je ještě jako celkem v toleranci. Důležitý, aby tady ta spára byla vesměs jakoby stejná a to samý tady ta spára, aby prostě jako vypadala vesměs jakoby stejně. A prostě si to takhle jako důkladně celý projít až dozadu, jestli tam prostě není nějaký problém a přitom můžete rovnou zkontrolovat to sklo. Přesuneme se na druhou stranu, protože jak jsem mluvil o těch kamionácích, tak bohužel to se nám tady stalo. Protože když takhle otevřeme ty dveře, tak tady krásně můžete vidět, že nějaký krásný špinavý kamionák si takhle čmácnul svojí čistou prackou na tady ten tapicírung, takže to budeme reklamovat, aby to buď vyčistili nebo opravili. No, prostě. Takže určitě všechny ty světlý plasty, to samé tady takhle jakoby nahoře, jo, prostě kolikrát se toho může různě dotknout a tak dále, tak prostě fakt jako kor, když máte světlejší ten interiér, tak to prostě pořádně zkontrolovat, jestli to někdo neušpinil. Pak se soustřeďte tady zase na ty spáry. Tady u toho auta máme problém, že nám to tady nenavazuje. Tady u té strany je to v pořádku, takhle to má vesměs vypadat, ale za chviličku půjdeme na druhou stranu, nebo můžeme jít vlastně i hned. A tady vidíte, že máme celkem solidní zoubek a to jsem řekl, že už jako je moc i na Teslu a že by s tím měli něco udělat. Není to nic drastického, jenom povolej pár šroubů, vrátí to do té pozice, jak to má být, zase to zašroubujou, oprava na 10 minut, ale prostě kupujete nový auto a mělo by to být v pohodě. Dostáváme se dozadu, tady klasika jako Y, zkontrolujte tady ty přechody, aby to bylo krásně hladký, jo, aby tady prostě nebyl nějaký zub a samozřejmě tady ty spáry, aby byly úplně stejný na obou stranách. U některých verzí nám dost odstávají tady ty hrany, takhle by to nějak mělo vypadat, ale už jsem viděl i nějaký trojky, který jako to mají trošku odstátý víc, než bych jsem si představoval. V kufru je to taková klasika, zkontrolujeme tady ty hrany, jestli se nedotýkají vlastně tady toho plastového nárazníku, jestli o sebe nedřou, jestli ten mechanismus celý funguje a celý to takhle jakoby projedem, jestli to je všechno takový jako hezký. Já to úplně nevím popsat nějak odborně, ale prostě musí být všechno hezký. Když jsme v kufru, tak samozřejmě zkontrolujeme vaše příslušenství, to znamená kabel typ 2, 230 kabel a lékárnička. A pokud máte tažný, tak samozřejmě zkontrolovat, jestli tady je i to tažný. Zároveň kouknout, jestli prostě tam vevnitř není nějaký bordel, nějaká špína a tak dále, ale to vesměs jako teď uklízej a bývá to jakoby v pohodě. No a u zadní části už je to zase celkem jednoduchý, zkontrolujeme prostě celý ten nárazník,
tady ty spáry, jestli na sebe hezky navazujou, jestli to je všechno zároveň, když tam dáte takhle prostě prst, tak aby to bylo celý jako zarovnaný. Zkontrolujeme, jestli se nám otevírá nabíjecí port, jestli není nějakým způsobem poškozený, i když to nebejvá. A poslední věc je to, že se takhle vohneme a tady zkontrolujeme ten difuzor, nebo nevím, co to má být, jestli to prostě není nějaký odřený, jestli tam není nějaký problém a tak dále. Myslím si, že takováhle prohlídka úplně v pohodě stačí a samozřejmě nezapomínejte na ten interiér. Je to stejný jako u Y, to znamená, nesmí to být někde prodřený, špinavý, voškrábaný plasty a tak dále a tak dále. Je to vlastně celkem jako jednoduchý. Jo, to pozná úplně každý, prostě když tam bude díra v sedačce, tak chápete, že to prostě asi nemá být. Co se týče interiéru, tak určitě si zkontrolujte ještě audiosoustavu, jestli všechno hraje, jestli to troubí, jestli to bliká a tak dále. Prostě si to tam celý jako promačkejte. A vesměs jako tady nebejvá problém, ale u těch standard rangeů občas ten zvuk jakoby drnčí, jo? Nebo prostě ten reprák je takovej nějaký třeba poškozený a tak dále, tak prostě si tam puste nějakou svoji písničku a mělo by to hrát prostě normálně. Ještě jsme zapomněli na kola, prostě zkontrolovat, jestli jsou dotáhlí, i když to zase nebejvá moc často, ale pro jistotu zase to poznáte tím, že když se rozjedete, tak vám to prostě nevybruje do volantu a nepřestává to, když zatáčíte na jednu nebo na druhou stranu. Taky nezapomínejte si zkontrolovat váš COC list s fakturou a autem. Protože jak ty auta jsou vlastně stejný, protože třeba když jsem dneska já přebíral tady tu trojku, tak tam stály 3 úplně totožný auta. Doporučuji kouknout na 3 poslední nebo 4 poslední číslice, zkontrolovat si COC list, fakturu a auto. Prostě vinko máte klasicky na straně řidiče za oknem, je to jednoduchý, prostě jenom kouknete, jestli vlastně to vaše auto je opravdu vaše auto. Ještě jsem vám slíbil informace o tom, když něco najdete, tak jak se to celý řeší. Je to vlastně jednoduchý, v momentě, kdy najdete třeba tady ten škrábanec nebo ty ostatní věci, které jsem u tohohle auta ukazoval, tak vlastně jdete za tím technikem, který vám předával to auto, řeknete, že jste prostě něco našli, on se jde s váma na to podívat, pokud je to třeba nějaká jako zaschlá špína, dost často to tak bývá, že ty lidi jsou taky přecitlivělí, tak to prostě jenom vyčistí hadrem a tak dále. Na druhou stranu, pokud je to něco fakt jako poškozeného, tak vlastně on to v tabletu vyfotí, nahraje to do toho systému a vy tam máte zaevidovaný to, že máte nárok vlastně na opravu vlastně té věci, která je poškozená. Co se týče tady toho auta, tak vlastně se bude měnit celý tady ten nárazník, protože přelakováním to nejde, protože nechcete mít přelakovaný auto jako nový, že jo. To znamená, oni vemou celý nárazník, dají ho dopryč, dají vám stejný bílej nárazník, jenom bez toho poškození. Co se týče těch dveří, tak to vám seštelou v podstatě na počkání, to je vlastně jakoby v pohodě a to vyčištění si myslím, že je taky otázka prostě třeba 30 minut. Mají na to určitě nějaký šikovný praktiky. A nebo prostě, když se s nimi nějak nebudete chtít dohadovat a nebudou mít volný termíny a bude vás štvát to, že prostě ten sloupek je špinavý, tak věřím, že každá chytrá, šikovná hospodyně má dostatek čistících prostředků, aby si to odstranili sami. Jo, nemá to být, já to vím, je to špatně, ale v tady těch situacích si myslím, že je třeba jednodušší si to udělat sám, vyčistit si to sám, než se někde jako domáhat té Tesly a tak dále. V momentě, kdy to je takhle zaevidovaný, je to prostě v tom virtuálním protokoli v Tesly, tak vy vlastně se musíte objednat do servisu, do vašeho nejbližšího servisu. Pokud to je takhle hardwareové poškození, kde je potřeba lakování a díly a tak dále, tak je potřeba se objednat do Tesla Body Shop, což bude třeba teď pro tady toho klienta, protože tady to auto se odváží na Slovensko, takže pro něj bude nejbližší vlastně Brno anebo Vídeň, kde se prostě klasicky přes apku objednáte, nahrajete tam ty fotky a napíšete tam, hele, mám to jako záruční opravu. Dostanete nějaký termín, odvezete to tam, oni vám to opraví, vy dostanete vlastně opravený auto a samozřejmě budete mít nulovou fakturu, protože to jde vlastně na účet Tesly, protože to byla chyba Tesly. Takže není to nic drastického,
Je dobrý, když na to přijdete přímo, když auto přebíráte, ale jak jsem říkal už v předchozím videu, tak vy máte nějakých těch 160 km nebo nějaký dny na to, aby kdybyste tam něco objevili, tak to ještě jako doreklamovat. Ale je lepší tady ty věci najít přímo při tom přebírání, aby to viděl ten technik, aby on to rovnou nafotil a bylo to prostě takhle jako zaevidovaný. Nicméně nebojte se, Tesla je celkem jako prozákažnická, takže pokud tam budete mít nějaký problém, který zjistíte třeba potom, tak si myslím, že v 99% se k tomu Tesla postaví čelem a opraví to na svoje nějaké náklady. Takže tohle by bylo asi všechno, všechny ty informace o tom, jak probíhá převzetí trojky, na co se dát pozor a pokud se něco stane, tak jak to řešit. Určitě to není žádná tragédie, není to nic vážného, prostě když vyrábíte tolik aut a převážíte tolik aut, tak se občas něco stane, něco se ušpiní, něco se odře a tak dále. Každý, kdo dělá s lidma anebo v nějakém průmyslovém procesu zastává nějakou vedoucí pozici, to určitě moc dobře zná. Takže nebuďte na ně voškliví, s tím si nepomůžete, prostě řekněte, hele, něco jsem našel, potřebuju to dát dohromady, on to vycvakne, předá to vlastně tomu servisu, vy se tam jenom objednáte a v ten termín, kdy budou mít volno, tak tam jenom přijedete, uděláte si výlet a dají vám to dohromady. Tohle by bylo asi všechno. Doufám, že vám to přineslo dost cenných informací. No a pokud byste i vy měli zájem o převzetí nějakého tohohle krásného nového auta, tak budu moc rád, pokud se mi ozvete. Všechny kontakty, ceny a tak dále jsou na internetových stránkách Nejrychlejší Tesla. No a já se budu s váma těšit u dalšího videa. Na viděnou. Tak se mějte krásně a ahoj.